Dneska si zacvičíme první 3 cviky fasciálního cvičení. Začneme pravá noha, pravá ruka, pravá noha před levou, pravá ruka do podpaží, levá ruka nahoru, zvedneme palec, strčíme ho do pusy a budeme masírovat horní patro jenom zprava doleva. 6krát. Tak, teď můžeme se projít. Jsme integrovali změnu. Můžeme vnímat, co to dělá s hlavou, co to dělá s tělem. Tak, půjdeme na druhý cvik. Zase pravá noha před levou, pravá ruka do podpaží, levá ruka na rameno, hezky se obejmeme. Vtáhneme pupík proti páteři, zatneme zadek, vtáhneme pánevní dno, podíváme se doprava, hlavu tam necháme a co nás pustí trup, tak ho zrotujeme na druhou stranu, doleva. Najdeme na tváři, jazykem nejtužší místo nebo bolestivý místo, které tam cítíme. A 6krát nádech nosem, výdech nosem. Pořád pupík proti páteři, zatlí pánevní dno. Uvolníme jazyk, furt zůstaneme v pozici, vtáhneme zase pupík, zatlí pánevní dno. Teď se budeme nadechovat na 3krát jako brčkem. Takže nádech, nádech, nádech. Zadržíme, zrotujeme ještě ten trup a výdech. Nádech, nádech, nádech. Zadržíme pupík proti páteři, zkusíme zrotovat, když nás to pustí a výdech. Nádech, nádech, nádech. Pupík proti páteři zrotujeme a výdech. Zůstaneme v pozici, zrelaxujeme ramena, těle táhneme k uším. Nádech nosem, výdech pusou. 1, 2, 3, 4. Můžete zafixovat oči na nějakém bodě. 5, 6. Pořád si držíme ramena, vrátíme se zpátky na střed, hlavu a trup, můžeme se tak jako zaviglat, půjdeme na druhou stranu, zase najdeme na tváři, když otočíme hlavu nejtužší místo, nebo to, které nás bolí. A budeme nadechovat 6krát nádech nosem, výdech nosem. Takže hlava doleva, jazyk v levé tváři hledá druhý místo, a trup zrotujeme doprava. Uvolníme jazyk, zůstaneme v pozici, pupík proti páteři, zatlí zadek, zatlí pánevní dno. Jako když jsme orgány chtěli vytačit nahoru směrem k hrudníku. Budeme se nadechovat na 3krát jako brčkem. Takže nádech, nádech, nádech. Pupík proti páteři, trochu víc zrotujeme trup, když nás to pustí a výdech. Nádech, nádech, nádech. Zrotujeme páteř a výdech. Nádech, nádech, nádech. Pupík proti páteři zrotujeme
a výdech. Můžete zafixovat oči na nějakém bodě a nádech 6krát nosem, výdech pusou. Nádech, výdech. 2 a výdech. 3 a výdech. 4 a výdech. 5, 6 a výdech. Tak vrátíme se zpátky na střed, uvolníme ruce, rozvolníme nohy, můžete se projít a vnímat, co to dělá s tím tělem. Cítím lehčí hlavu, jak se tam nahrnulo víc krve. Takový fičák v hlavě. Cítím úlevu v pravé části pánve. Levou cítím tuhou. Lazívání u fasciálního cvičení je normální. Doporučuji hodně u toho otevřít pusu, tak aby se vám to příjemně protáhlo. Tak jdeme na druhou stranu. Levá noha před pravou, levá ruka do podpaží, pravá ruka na rameno, krásně se obejmeme, podíváme se doprava a zase na tváři. Jazykem hledáme pevné místo, teď může být jinde. A 6krát nádech nosem, výdech nosem. Pupík proti páteři, zatlípáme dno. Nádech. 2, 3, 4, 5, 6. Budeme na 3krát se nadechovat jako brčkem. Pupík proti páteři, zatlípáme dno, více zrotujeme doleva, hlavu držíme vpravo. Nádech, nádech, nádech. Trošku víc rotujeme, výdech. Jenom co nás pustí. Nádech, nádech, nádech. Trochu víc posuneme, výdech. Nádech, nádech, nádech. Trochu víc můžeme otočit a výdech. 6krát nádech nosem, výdech pusou. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Po čtvrtý a výdech. Nádech, výdech. A naposledy nádech a výdech. Uvolníme ramena, furt se držíme v obejmutí, vrátíme se na střed. Všechno pomalu, fascie mají rádi pomalý pohyb. Žádný zběsilosti, tak hlavu otočíme doleva, zase hledáme tváří pevné místo, bolestivé místo, tuhé místo. Rotujeme trup doprava a 6krát nádech nosem, výdech nosem. Nádech. Uvolníme jazyk, zůstaneme v pozici, vtáhli pupík proti páteři, zatlípáme dno a jdeme nádech na 3krát pusou, jako brčkem, nádech, nádech, nádech. Trochu víc zrotujeme trup, když nás to pustí a výdech. Nádech, nádech.
trochu víc zrotujeme a výdech. Nádech, nádech, nádech. Trochu víc rotujeme a výdech. Nádech nosem 6krát, výdech pusou. Nádech a výdech. Pupík proti páteři 2 a výdech. Satlý pánevní dno 3 a výdech. 4 a výdech. 5 a výdech. 6 výdech. Vrátíme hlavu zpátky, trup zpátky, povolíme ruce, rozmotáme se. Může se trochu motat hlava, je taková lehká. Zkuste to rozchodit. Pánev, pánev. Cítím hodně pánev, uvolnění kolem mesíček. Jak kdyby z gumy teďka. Tak, můžete dělat pohyb do 8 i u těch mikropů v zádech, což když se vám podaří jako samotný, tak je to úplně ideální. Pojďme na 3. cvik. Říkají tomu antigravity. Tak dáme si ruce k sobě a hodíme je za krk s tím, že posouváme tu kůži na krku nahoru a zafixujeme. Opřeme si tam hezky. Teď půjdeme se různý dýchání s tím, že se teď podíváme na strop a jdeme 3krát nádech pusou, výdech pusou. Nádech, výdech, nádech, výdech, nádech, výdech. Předkloníme hlavu s tím, že brada na hrudník, 3krát nádech nosem, pusou, výdech pusou. Nádech, výdech, nádech, výdech, nádech, výdech. Teď budeme s otočením hlavy do strany loket nahoru. Jeden loket nahoru, jeden dolů, takže nádech. Jako když plave plavec a nadechuje se. Zadržet dech, otočíme doprava, furt zadržený dech a výdech. Nádech dole. Zrotujeme doleva, zpátky a dolů výdech. Nádech, zrotujeme doprava, dolů a výdech. Nádech, zrotujeme doleva, koukneme dolů, zpátky a výdech. Nádech, zrotujeme doprava, dolů a výdech. Nádech, zrotujeme doleva, dolů a výdech. Teď budeme pozici lyžaře. Taháme zadek dozadu, pupík proti páteři, hlavu, jak kdybychom chtěli odtrhnout od toho těla. A zase půjdeme nádech dolů, zrotujeme, zpátky dolů a výdech. Nádech, rotace na druhou stranu, koukneme dolů a výdech. Můžeme se i snížit, nádech, rotace, dolů, výdech. Nádech, rotace doleva, výdech. Nádech, doprava, výdech. Nádech, doleva, výdech. A teď půjdeme úplně do hlubokého dřepu. 3krát nádech pusou, výdech pusou. Pupík proti páteři. Nádech nosem, výdech pusou. Pokud to bude, vedeme nejdřív zadek nahoru,
Vyvěsíme hlavu, vyvěsíme lokty, vytáhneme tu páteř a pak pupíkem tlačíme proti páteři, aby se vyrovnal obratel po obratli až nahoru. Koukneme na strop a povolíme. Tak, tady to je hodně nápor do hlavy, že úplně lehká, když se zastavilo myšlení. Se můžeme různě se projít a pozorovat, co to dělá s tělem. Pokud budete chtít okomentovat, jaké změny cítíte, jestli se vám cvičení líbilo, nebo nelíbilo, nebo co byste změnili, klidně okomentujte. Tak ahoj.